Kozel všechny odstrčí, on chce vidět, kdo tam žije. Kočka také, kohout též. Počkej, vždyť mě zamáčkneš. Goat pushes all others. He wants to see who lives in there. Also cat and rooster also. Wait! You can't smash me. Kikirý, mé a mé, zacláníš mi, ne a ne. Jeden druhého tu šidí, ale kohout první vidí. Vidí, jak tam ve světnici v karty hrají loupežníci. Bum. I can't see. Wait, no and no. One another cheating, but first sees cook. He sees there is in the room cards playing by robbers. Sedma k sedmě, osmá k osmě, já teď nesu eso k esu. Bum, bum, bum. 7 to 7, 8 to 8. I bring ace, boom, boom. A tak hrají dupou, křičí o podkovu, o káču, o záplaty, o jehličí. Bum, bum, bum. So they play the cards, trembling, screaming. The horseshoe for the spinning top on pitches of needles. Boom, boom, boom. V tom zamečel kozel, hráči vyskočili ze židlí. Ze dveří se strachy tlačí, vždyť tam v okně zahlídli hrozné zvíře, má 3 hlavy. Jedna mečí, druhá mňouká a ta třetí kokrhá. Then the goat bleated. Players leaped from the chairs. Out the door. In fear pushes. After all, there is in window spotted horrible beast. It has 3 heads. One sword, second mewing, and the third crows. Utíkejme, než nás všechny roztrhá. Run away, then tears all of us. Utíkají, les ježené, s nimi karty rozházené, karty káča bláznivá. They are running away through the darkness forest. Cards are everywhere, but they don't care. Divé houby v patách mají, utíkají, klopítají, kolem všechno ožívá. Pařez je spolknout chtějí, houby už je dohání. Už je mají, ještě krok. The forest is alive and mushrooms are going for the robbers. A tu loupežníci skok, skok a skok přes potok. And then robbers jump over the river. Už jsou z lesa za potokem, oddychují dobrým krokem. Už mají dost lesa, pranic zpátky, nevrátí se za nic. And they are saved all over the forest, but they are scared and they won't go back and no way. A zvířátka přes kořeny dál žene les na ježení. And also the animals go through the forest. They are also scared. Mňou, světilka nás zavedou. Méme, že jim neutečeme. Meow. Lights, have to follow the lights because they lead us to the end of our way. Méme, že jim A tu kohout vesele překřičel své přátele. Kikiri, je 3/4. And now, kikiri, it's 3:45. Svítá, za chviličku, veselé jdou po sluníčku. Levá, pravá, přední, zadní, pozor kozle, neupadni. Mezi poli v jarní záři, vracejí se hospodáři. Down for the moment. Merrily go after the sun. Left, right, front, back. Beware, do not fall. Among the fields in the morning, go back to the landlords. And they are happy. Then they are alive. This is the end of the story.